Milí přátelé, ahoj, tady je Žofínek, tady je Víteček, který se dneska s tou sekerou tady nějak podivně kývá. Tak Víteček právě přišel od dřeva, ale my nebudeme dneska štípat dřevo, já už jsem tady nachystaná se škopičkama a dneska budeme sklízet. Hádejte co? Vítulko, co budeme sklízet? Dneska budeme sklízet jedlé kaštany. A já si tu sekeru odložím, teďko ji potřebovat nebudeme. A povím vám něco o jedlých kaštanech. Již asi před 15 či 20 lety jsem byl mírně paranoidní a uvažoval jsem nebo jsem dělal na potravinové soběstačnosti. Chtěl jsem mít na zahradě, tady na zahradě, různé rostliny, které, když by bylo nejhůř, tak je můžu je sníst. A ještě bych chtěl říct, že i když bude nejhůř, tak to neznamená, že musíme mít špatnou náladu. To nejhůř to je jenom takový materiální podmínky a záleží na každém, jak to jakoby prožívá. Takže i to nejhůř se dá prožívat vesele. A taky to neznamená, že musí být nejhůř, protože vždycky může být ještě hůř. Je věcí názoru, já se nerad pouštím do nějakých filozofických debat. Takže jsem začal sázet kaštany. Toto je první, koupil jsem ho v Praze, je to roubovaný kaštan. Já už tehdy jsem věděl, že když je kaštan roubovaný, nebo ořech, nebo něco dalšího, takže on jakoby začne rychleji splodit. Kdežto ty semenáčky, tím, že to trvá 10, 15 let, než začnou plodit. Takže já jsem si chytře koupil v Praze v zahradnictví kaštan roubovaný. Tady jsem ho zasadil a mohu říct, že mi moc radosti nepřinesl. Respektive, radosti mi přinesl hodně, ale nepřinesl hodně kaštanů. Jedna věc je, že ten kaštan utrpěl úraz již v mladém věku. Tady se udělala taková prasklina. Bylo tady obnažený úplně snad polovina toho kmenu a já jsem to tedy zatřel barvou, furt jsem to pravidelně zatíral barvou a ono se to tak jako uzavírá, což je celkem neuvěřitelný, jakou to má schopnost jakoby se zregenerovat. Ono se to tou kůrou takhle zalívá ze strany a když jsem asi před 10 lety ořezával ořech u mámy, tak tam byly takovýhle řezní rány a ono za těch 10 let se to úplně zacelilo a už jsou tam jenom takovýhle jizvičky. Takže to dřevo, aby neschnilo, aby se tam nedostaly nějaký houby, plísně, tak ono se začne takhle uzavírat a tím uzavře tu ránu. Takže to bylo takový jeden úraz, co se nám tady stal. A druhá věc, co se tady stala a děje, je, že ten kaštan neplodil. On plodil, ale plodil takovýhle malý vysušený plody. A já jsem tady se potom dočetl, že to je tím, že ten kaštan, ty plody, že to nějak není oplozený. Prostě, že je dobrý, aby těch kaštanů bylo více a oni potom se tak nějak budou opilovat a ty plody potom už budou plnější. Ovšem, není to tak jednoduchý. Těch kaštanů je spoustu jakoby typů a oni kvetou v různým období. Tam je třeba týden, 14 dní, kdy ono to kvete. Takže z hlediska toho oplození je to třeba tak nějak načasovat, což teda si myslím, že se mi ani nepodařilo. Takže toto byl první a pak jsme tedy už s Mínečkou začali kupovat a sázet další, protože se mi podařilo Mínečku získat pro tu myšlenku soběstačnosti. A ještě bych chtěl říct, že ty kaštany mi taky chutnají a taky jsem si je kupoval, nebo jsme si je kupovali. No. A dokonce já jsem ty kaštany začal sázet, já jsem si říkal, že nebudu troškař, tak jsem jednoho dne měl pytlíček kaštanů a obešel jsem tady okolí a tajně jsem tady ty kaštany jedlé vysázel a mohu říct teda, že se uchytil jenom jeden a to je ten tamhle na zahradě, ten vám ukážeme. Koukněte, jak to krásně plodí, hele, tady vidíte, jak to krásně plodí, v každém
No ono to plodí ošklivě. V každém tom kaštánku jsou tři tyhle plůdečky. Hele, je jich tady hromada, když se taky podíváš, tak tady jich je fakt hromada. Ale v každé té šešuli jsou prostě prázdné kusy. Tak já myslím, že bychom to měli projít. Sem se ještě určitě vrátíme. A protože těch kaštánků je tady fakt hodně na zemi. Hele, prostě. Otevřete ten kaštan a vypadá to jako kaštan z obchodu? Nevypadá. Tak jako po 20 nebo po 15 letech tohle. Hele, lidečku, je tady. Hele, jeden. No vidíte, něco to umí. Tak si to tady pak můžeš pozbírat, hele. No tady sem se určitě vrátíme, protože, hele, tady další to vypadá. Tady. No. Jedlé kaštany jsou velmi výživné, neboť obsahují až 60% škrobu, 20% cukru, 11% bílkovin, 7% tuku a z vitaminů nejvíce B1, PP, niacin a C-čko. Z minerálních látek potom draslík, fosfor a také trochu vápníku a železa. Syrové kaštany mají trpkou chuť, neboť obsahují saponiny. Ty se ovšem pražením rozkládají, takže pečené kaštany jsou příjemně voňavé, nasládlé a moučnaté. Kaštany se dají vařit, dusit, připravují se z nich nádivky a také se z nich vyrábí nugát anebo jiné cukrářské výrobky. Jsou vhodnou potravinou při některých ledvinových a srdečních chorobách. V minulosti se používaly jako krmivo pro domácí zvířata, ale také byly velmi hodnotnou potravinou pro zemědělce jižní Evropy. Dřevo kaštanovníku je velmi tvrdé a trvanlivé, obdobně jako dřevo dubové, a používá se teda na výrobu nábytku a ve stavebnictví. Takže jsme s Míňulkou začali kupovat další kaštany. Tohle je jeden z nich, je to semenáček, to znamená, že není roubovaný. A ten jsme sem jenom tak jako píchli, aby tenhle ten měl kamaráda. Hmm. Tady je špatně, že to má ty dva kmeny. Jo. To je pěstitelská nekázeň. Jo. A už tady je nějakých možná pět let. A ještě zatím tedy žádný kaštan na něm nevyrostl. Jofiku, hledej. A teď se tedy půjdeme podívat asi k tomu, co jsem vysil ze semínka. Jo, to mě zajímá, jdeme. O, to je krásavec. No. Ten už je krásný, jak je veliký. No, ono už je mu taky takových možná 15 let. Hmm. Tak toto je druhý můj kaštan, který jsem koupil v samoobsluze, takový ten kaštan. A já jsem neupekl všechny, ale nechal jsem si nějaký. Zasadil jsem je do květináčku, do hlíny. A tenhle ten teda vyklíčil. A já jsem ho potom přemístil sem. Tady jsem ho zasadil. A několikrát se mi podařilo, protože on rostl pomalu, několikrát se mi ho podařilo posekat sekačkou. Takže on tady přežíval v podobě takového keříčku. Nicméně teďko se z něj stává docela hezký stromek. Teď možná, že tahle větev by mohla jít pryč a on by mohl být stromek. Ale jestli jsme se dočkali plodů, to si nejsem jistý. Ale tento rok jsme se jich nedočkali. Ještě se dočkáme, ještě neřekl poslední slovo. Ještě neřekl poslední slovo a teda je ale hezký, že tady jako vyrostl. No je krásné. Co na zemi, tady nic není, není viď. Jabka jsou tady. Tady je kamen, hele. Hmm. A teď si myslím, že bychom mohli ukončit tu ostudnou část videa a přesuneme se na nové pěstevní místo. Tak žufiku, jdeme na kaštany, pojď. A milí přátelé, vítáme vás v našem kaštanáriu. Takže po těchto prvotních pěstitelských neúspěších, kdy prakticky po, já nevím, 10 nebo 15 letech jsme neměli nic, jsme tady začali kupovat roubované kaštany. A dalo by se říct, že smůla nás i nadále provázela. Tady jsme koupili roubovaný kaštan Lyon. Mimochodem, ono bylo dost obtížné sehnat nějaký ty kaštany. Takže třeba se stalo, že jsme koupili asi 4 v nějakém zahradnictví a oni z toho 2 chcípli, tak jsme je vyreklamovali. Jo. Nicméně tenhle ten Lyon tedy přežil. Ovšem, tamhle stála borovice, která při jednom závanu větru spadla. Jak závanu větru? Při vichřici, vítačku.
a přerazila ten lion přesně v roubu. No. Roub je tady někde. Takže my teď ani nevíme, jestli tady to je roubovaná část, anebo není roubovaná. Prostě tady někde, já nevím, kde je ten roub. Já bych řekla, že ten roub je tady, protože tady to vidíš, jak je to, jak je ta šňůrka, nebo jak je to prostě... Podle mě ten roub byl tady no, v těch No, ale tady to bylo nějak... Jakoby ano, zaškrtný. Ale šňůrka není roub. A když se podíváš na ten kaštan, tak vidíš, že tyhle ty větve, to je tady přerostlá ta podnož a my si to takhle necháváme, protože to je hezký, no. Ale ty plody rostou tady z těch tří větví, z těchto tří. Tam jsou krásný plody, hele. Jo, takže když jsou tak krásný, tak jeden utrhneme hele. A podíváme se, co z toho vyleze, jo? To je nádhera, dej na to. Ale pozor, ať se to neznám. Tady, hele, já mám rukavice, tady víš. Už mi utek, tak... Já mám, to neuděláš, to hrozně no. bolí. To neuděláš. Ha. No, a jeden malý. Jeden velký a... No vidíš, jsem ti to říkal. Hele, ale on je takovej, jako měkej, když to... To nevadí, ale, uvaříme. Takhle to prostě rozšlapeme. A ono to z toho vypadne. Tady je to obráceně. Tady na ten... Počkej, tady už to vidím. Je! Yeah! Křítku. No, tak tyhle ty jsou... Řekněme, ty jsou krásný, hele, tak... Použitelný. Pak přijdu pozbírat ty chlupy. Žofiku, koukni se na to. Jo. Hele, to je nádhera. Tak další. Těch je tady. Normálně to sraž na zem a pak to botou rošlápneme. No, vidíš, hele, a máme sklizeno. Dívej. Křítek. Hmm. Oni ještě jako nejsou, bych řekla. No, tak asi nevím. Asi tam necháme ještě. Tak možná, že tyhle jsme mohli ještě tam nechat, dokud se sami neotevřou. A tady je ještě, tady se sám otevřel, tak tady bychom mohli. A ono to píchá. Ale tady už je otevřen. Tady máš jeden, jo. Tak ho můžeš. A tady taky. Ale. A tady ty jsou takový malý, taky seschlý, takže zase je to asi jenom částečný úspěch, bych řekl. Ale čím to je? No. Čím to je? No tak co? Tak hele, oni se z toho vysypali, už jsou na zemi. Ne, no, tak už bych to vyndala, hele, ono už to pro. Jo, tak to jsem bych. Nevím, co s tím jako. Hele, vidíš to, tenhle byl jako malej. A tenhle, ten jo. Je výstavní. On je dva, malej a velký. Malej a velký, no třetí. Moji většinou jsou tam tři, ten třetí už upad. Já pak pozbírám ty chlupatice. Já bych se přesunul k dalšímu kaštanu, jasně. Ať můžeme ukazovat. Hele, no, tak takhle vidíte, jak to vypadá. Takhle. Dívej, jak se otvírá. Vidíš? Jo. No, tak ho sundáme. To je že krásný, co? Hele, super. No, tak tady to bych, že jeden... Pěkný, vej. Pěkný. Tak jo. Možná bych mohl říct, že tedy to, co jsou kaštany z druhé vlny. První vlna byla ten starý a druhá vlna nakupování byla tadle. Takže to byl tamten lion, tenhle ten, nevím, jak se jmenuje, ale myslím, že to bylo takový dívčí jméno. Já myslím Marigoule. Určitě to není Marigoule. Buď nac nebo něco. No a můžeme se podívat. Někdy kaštany měl v některých letech. A teďko... Jo. Hele, tady možná bychom to poznali, ten teďko, kaštan. Teďko, hele, tady je, tady něco je na zemi. Jo. Takže do toho šlápneme. No, tady jsme dostou kopci. A uvidíme, hele. Co z toho vylezlo. To je krásno taky. A zase. Jeden je tam. No. A taky bychom mohli říct, že to je třeba po dvou, třech letech. Že to netrvá 20 let, jak tam tomu, ale tady po dvou, třech letech už to plodí. A tady možná podle toho, podle těch listů bychom mohli poznat, co to je podle fotky, víš, protože tady ten má úplně jiný listový, takový jiný habit než ty ostatní. Když se podíváš na ty listy, víš, tak to má takový hubený dlouhý listy. No. Takový tenký, je takový křivolaký. Tady, au, tady jsou zrovna kopřivy, tady, ono to má dobrou hlínu a oni tady začnou růst kopřivy. Hele, tady máš ty kaštánky, dívej. Tak tady nic, tady. Tady taky nic. Tamhle tady je. Já koukám, že tam je ta cedulka. Jo, takhle. No. Hele, my jsme nějaký cedulky si brali domů, co jsme našli. Ale to někde máme napsané. To někde máme, to no. Zapis, jako. Hele, tady je. Tady je kaštánek. Hele, to je krása. No, hele, tady mám taky. Jeden zase. Jeden ze tří. A tady nic, to jsou takový hundelíčci.
Tenhle měl vždycky největší koule, ale hele, tady to ještě nějak roste, tohle jsou taky kaštany, nebo to jsou nějaký květy, nebo co to je? Nevím, Milášku, asi to nějaký nedodělaný kaštany. Nevím. A třetí vlna nákupu kaštanů, to je tenhle a támhle ten. To už jsme si fakt dali záležet a vybírali jsme, a ty se jmenujou Marigoule. Marigoule. A schválně jsme koupili dva pro případ, že by bylo potřeba teda, aby se vzájemně oplodili. A letos už tenhle ten jaksi plodí, ten druhý ještě neplodí. Ovšem tento plodí takovéto můňky, malé pižduchy. To tam bylo jich pět, vždycky bývají tři. Ne, to je ze dvou kaštanů zpozbírané. Hele, prosím tě, seber, zkus tohle, co v tom bude. Takže Marigoule, au. Au, au. Je tam jeden krásný a dvě můňky. No vidíš, tady, to vidíš, je aspoň tak, něco. Hele, tak vždycky to má ten jeden. Jo, tak jo, hele, tak tohle to máme. Tak tady ještě. Tahle ta sklizeň bude jednoduchá. Tenhle ten má... Možná, hele, když to nejde necháme, dolů, tak bych to asi nendával, jako. Tak tohle šlo dobře. Ale teď nejde otevřít. Taky tam je. Jo. Tak jeden. No, vidíš, krása. No, tak ještě tam je. Tak to ještě necháme, on ještě nejde. Dobrý, tak jo. Tak jo. A tohle je tedy zase marigoule, ale ještě na něm nic není. Žádný koule tam ještě nejsou. Žádný koule tam nejsou. Tak to bylo našich pět roubovaných kaštanů a dva neroubované. A doufejme tedy, že ještě ta úroda bude vyšší, až se tyhle ty vzájemně budou oplozovat. Ještě bychom mohli říct, že po nějakých pár letech už to plodí. Nebo po kolika letech teda to plodí ten kaštan, když se ho člověk koupí, aby nečekal, že druhý rok bude mít hned pytel kaštanové mouky. No, já myslím, že tak 2-3 roky to trvá, jako, že to není příští rok. Jako. Jo, 2-3 roky, aby jsme měli jeden kaštan. No, takhle. No. A tady byl taky jeden kaštan, po kterém tady zbyla pouze taková prohlubeň a kaštan odešel do věčných lovišť. A měl takový vznešený jméno, nějaký Bouchede Beziak nebo něco takového, takže kdo to zná, tak si určitě to vybaví. Jo, tak si ho ještě koupíme někdy. No, nevím, já většinou, když se něco jako nechytne, tak už tomu nedám druhou šanci. Já dávám i třetí. Jo. Tak jo, takže zatím máme tolikle, já teda obejdu teď ještě všechny ty kaštánky a pozbíráme ten zbyteček a pak si to upečeme. Tak přátelé, koukněte na to, mám skoro plnou mísu, to jsem ani nečekala, že toho bude až tolik. Tak si je rovnou upečeme, co říkáte? Kaštánky. Jdu ti ukázat, co jsem sklidila. Tam jsem našla vzadu ještě tři. Tři? Super, co? No, tak to je možná jedna porcička. Já tipuju, že tamhle ten se jmenoval Volia. Volia? A není Volia náš skleník? To je Volha, ale tam to bylo Volia. Dobře. Takže takhle. Hele, tak to upečeme rovnou. No, upeč to. Jo? Upeč to rovnou. A prostě to dám jenom do trouby. Hotovo. Takhle tam uděláš prasklinku, aby to nevybouchlo a nepřišli jsme o ně. Jo, aby jsme nepřišli o pusu, aby nám to vybuchlo v puse. Ne, miláčku, to by vybuchlo v troubě a ono by se to rozprskne a pak to najdeš, teda nenajdeš, pak je to v troubě prostě, jo, na stěnách. Takže... To by ti moje máma mohla vyprávět. Jo. Tady, když to kdysi dávno před x lety pekli, tak to nenařezali, protože nevěděli, poprvé si to koupili, no, a ono jí to prasklo v puse, roztrhala se jí celá, prostě ta sliznice, museli do nemocnice. Aha. Takže ta fakt je nebezpečný. No, vidíš. Tak jo, tak jdeme pít. Krása. Tak se pustíme do těch našich kaštánků. Tak, aby tu nedošlo k nějaké explozi. Prostě jenom takhle naříznout tu šlupku. A ono se to pak otevře, když se to peče. Hey!
Tak kaštánky mám tady hotové, nachystané. Vidíte, že toho je troška. Já to dám rovnou do trouby. Mám tady ještě brambory a budu chystat ještě dýni. Nevím, jak tohle dlouho se peče, protože jsme si ty kaštany všeho všudy pekli v životě asi tak dvakrát, třikrát možná. A tak dáme to tam a uvidíme, jaká to bude dobrota. Naše kaštánky, jo, mám radost. A teď ještě budu k tomu dělat tuhle dýni. Tuhle dýni jsem dostala jako dárek a prý je to siamská dýně fíkolista. Tak tu vidím prvně v životě. Tak si ji otevřeme a počáme. Tak co? První otázka, jak se dostat do dýně? Sekerou, kde je ten výteček s tou sekerou? Teď by se to hodilo. Zápas s dýní. Takhle už to jde. Ty vole. Tak, co tam je? Je! Yeah. Hele, to je krásná, takový semínka. Já to chutnám, jak to chutná. Syrový na salátek. Jako takový nezralý suchý melon. Jako to by se dalo i na sladko. Hele, ty semínka. Koukněte. Takový pěkný hnědý. Tak ty si nechám. A dýni si nakrájím na nějaké hranolky a dáme to péct. Vidíte? To je prostě jenom tady ta měkká hmota plná semínek a když to dám pryč, tak bude jenom slupka. No. No tak tahle dýně teda nic moc, to je prostě jenom šlupka, semínka a ty hmoty je z toho minimálně. Tak tohle dáme do trouby. Tady dáme koření, grilovací, paprika, bylinky. Trochu oleje. A dáme to do trouby ke kaštánkům. A co dělají ty naše kaštany tady? Je, hele. Už to je rozpukané. Takhle se to vylouplo. A jak poznáme, že už je to k snědku? Tak chvilku tomu ještě dáme. Vypadá to dobře, už se těším. Tak jo, tak sem dáme tyhle naše brambory. A za chvíli bude bašta. Tuhle dám na kompost, třeba si na tom pochutání aspoň slepice. Tak. Ne, pipi. Papat. Sapička papat. Pojď si zjít, dělej. Ne? No pojď to zkusit. No dělej, pojď si zjít. A pipi. Dělej. No neboj se toho. No zkus to. Ty když nevědí, co to je, tak něco novýho, než si k tomu získají důvěru, tak čumí. Nic radši jdou. Tak už to máme, jo. Takže tady máme brambůrky. A co dělají naše kaštánky? No to je krása, takový hvězdy. Podávají se jedlé kaštany. Máme to, kaštánky naše. Tak podávej skřítku. Tak zde. Čunko. Míňulko, a opravdu je můžeme sníst? Můžeme. A nebo jsou to filmové kaštany, které ukážeme a pak si je schováme do archivu?
No a můžeme je nejdřív ukázat, takže kaštany zde a teď je můžeme sníst. Každý si je takhle bude loupat. Já vám takhle ukážu, že se to krásně taky dá vyndat. No. Vlastně jenom sundáte takhle ty prdýlky z toho a ten kaštánek, hele, krásně vyloupnete. Mně to moc nejde, střídku. Mně to jde teda hezky. Já bych ti to vyloupala, ale nemáme teď čas, musíme na poštu, takže... Ale ono možná, že to mělo vyloupat čerství, jako, víš, když to bylo upečen, že teď už je to takový, jo. Jako... Hele, já si to takhle posolím. Dám si na to olejček. Dívej, skřítku, jak to jim. Teď jsem se ale ukápla s tím. S máslem by to bylo dobrý. Ukápla, co tady mám vlas. Tak, a teď? Ham. Uchus. Můžeš to pořádně posolit? Jo. Tak to je takzvaně nebe v hubě. Vynikající. Ale myslím, že bychom si měli tady nasadit víc těch. Jo. Helých stromů. To určitě se vyplatilo, hele, už máme druhou úrodu. 15 let se tomu věnujeme, dali jsme asi... Několik tisíc. Asi takových 1000 až 1500 korun za roubovaný kaštán. Za jeden kaštán. Strom, to bychom ještě měli říct, no, že stojí 1000, taková sranda. To stojí víc, jako. To stojí víc, no. A už jsme se dočkali druhé sklizně. A o tom to je. O tom to je. Jak měl být netrpělivý. No víš, jo, na dobrý věci si člověk počká. Je pocholený, není kajší. Akorát nejdou od sloupat, jako. To dá loupat. Jako, nejde to úplně skvěle, možná by to chtělo hned, jak je vyndáte z trouby. Okamžitě to hned to. Asi jo. Hned to vyloupat, jakmile to chvilinku někde je. Ale jde to, koukej, takhle si to musíš tu prdílku ze zadu. Víš? Ale můžeš to sníst, ještě. To se ti jeden povede a další se ti 10 nepovede, jo. Takže to je rada na... Na zlato. Jaký jsou to brambory? Jsou brambory od tvýho kamaráda Pinharta. Jo. Dýně je od kamarádky Jitky. Jo. A tady tohle je všechno naše. Můžeme ochutnat naše cukety s cibulí. Tohle jsou cukety s cibulí, které jsme dělali. Ale to nebudu moc teď otevřít. Tak, aby to povedlo na první dobrou. Cukety s cibulí, tady můžeš ochutnat naše okurky. A tady domácí tatarka. Takže by se dalo říct, že toto jídlo je z 90% soběstačné. Můžu dělat tatarku. Jo. A teď to kaštány pěkně štvou. No jo, to by, víte co, tyhle ty kaštánky, to je tak na nějaký večer pro nějaké zamilované duo, víte, jak jsem si to u toho ohně, jak jsme si to pekli. Jo. Upečete si kaštánky, sedíte si večer u ohně a máte tak 2 hodiny na to, abyste to vyloupali. Tak jo. A my teď moc času nemáme, protože frčíme na poštu a další zakázky, takže musíme rychle to všechno sníst a jít. Takže děkujeme kamarádovi Lukášovi za brambory, jsou vynikající. Děkujeme kamarádce Jitce za cuketu, nebo za dýni. Je zvláštní. Chutná to něco jako ryba křížená s melounem. No. A kdo nám věnoval cukety? Cukety byly naše. Takže děkujeme naší zahrádce, že nám věnovala naše cukety. Tady si můžeš chutnat cukety s cibulí. No, stačí, stačí. A děkujeme mi, než se, že to zavařila. Jo. A uvařila. Super. Jo. Tak se s vámi loučíme. Přejeme vám dobrou chuť, aby vám prosperovalo to, co zasadíte a co pěstujete. Jo, vidíte, že kaštánkům se daří. Tak. Tak my tady ještě tak asi 2 hodiny budeme loupat, ale jo. Pak už opravdu frčíme. A to je dneska všechno. Mějte se krásně. Tak nashledanou, ahoj. Tak, hele, mám to. Tak nashledanou. Myslím, že jsme nevystihli ten správný okamžik, kdy to vyndat a voloupat. Už to zase jakoby stvrdlo. To by nějaký mechanismus, že to jako když otevře, jak je to rozpuklý a rychle se to musí vydloubat. Tenhle je dobrý, hele. Tenhle jde. Jako kočička by taky chtěla papat jedlý kaštánek. Dnesku, tak tohle jsi nepředstavoval, viď? Tak co, tak dáme brambůrek. Pečenej. Lepší, viď? A ještě žofínek by chtěl jedlý kaštánek. Náš jedlík zežere všechno.
Jo, Žofínek, tomu chutná všechno. Dobrůtka, papat, kočka papat. To je dobrota. Jo.